to není možný. Od tohoto letadla to normálně můžeme čekat, že jo, že uvidíme postřih. Ale od vrtulníku, který postřikuje... Kde jsou? Já to vidím třeba po prvnitu. Tamhle. A bude zase zahrádka a skalka. No jasně. Tak si necháme zahrádku. Tady předávku, skalku. A dneska pozor, dneska jsem si připravil, já mám i zahumenku. Zahumenku? A to si taky nechám dalej. Jsem s tím domluvený. Je to krapet dražší zalejvání, no ale když na to máš... Já jsem s Pepíkem mluvil ráno, ale opravdu ráno, třeba v 8 hodin. A to ještě jako nevypadalo úplně, že by chtěl zalejvat za hlad. Já jsem s ním mluvil ráno a kousek a byl ochotný zalejvat i za humeň.